Takže čau lidičky, já vás vítám u mého prvního tágu, dejme tomu, kde budu mluvit o svém osobním životě a o tom, proč jsem se v podstatě rozhodl pro takový styl youtubera. Takže začneme tím, proč jsem se rozhodl a proč bych chtěl natáčet videa. Takže díval jsem se na některé youtubery, tím chci nazvat třeba GameKeeper.cz, potom Tomas Hraje, Agrela, Let's Play Šílenství, GoGoMan a další. A napadlo mě, že proč se na to jenom dívat na ty hry, když bych je mohl i natáčet, že ano. Takže jsem nový teďka na YouTube, ještě žádný kanál jsem tady neměl. A natáčet budu teďka spíš tagy a takové o mém životě a všechno takové možné. A v květnu začnu natáčet hry, pokud budete mít zájem, samozřejmě. Mám teďka takový plán menší. Ten zatím nebudu prozrazovat, protože přece jenom nevím, jestli budete mít zájem o mé videa. Tak, jmenuji se Jakub. A má přezdívka na budoucím kanále bude Kubicek 13 a se mnou bude natáčet ještě kámoš a ten bude Mates, se mi zdá jenom, nebo nějak tak, já už nevím. A ten se jmenuje Matyáš normálně. No, každopádně, tohle to je ten tak a prosím vás, určitě, co budu chtít natáčet, tak bude Assassin's Creed 4 Black Flag, Assassin's Creed 3, Assassin's Creed 2, potom Grid 2, a možná Grid Autosport, jo, to přesně nevím, Need for Speed The Run, Battlefield 4, potom nějaká to Call of Duty, možná Ghost. Jo. Potom, co bych tak mohl ještě určitě natáčet, co můžu slíbit. FIFA 14, Outlast, co se týče hororových her, tak Outlast. Amnéžu určitě natáčet nebudu, tam mě vůbec nebaví. Takže určitě ten Outlast bych chtěl natáčet a možná se rozhodnu ještě pro Slendera, ale to zatím nevím teďka. Už jsem se koukal na nějaké gameplaye a celkově. Tak momentálně, kdybych natáčel nějaké ty takové ty playe, protože já stejně, kdybych něco natáčel třeba z PlayStationu, tak určitě bych nenatáčel takové 2-3 díly, jo, natáčel bych jeden. A kdyby to mělo nějakou sledovanost, tak bych určitě potom v tom květnu to začal tu hru opravdu natáčet, takže tak jo. Co na tom PlayStationu bych natáčel, tak to by byla určitě Need for Speed Underground 2, možná teda no, to zatím ještě nevím. Potom tohle je Need for Speed Underground 2. A to je ten opak. To je blbý, no. To je blbý. PlayStation 2. Ach, jo. Takže tak. A možná i VRCčko, což je Ježišmarja. Prostě já vám to řeknu, je to VRC, neboli VRC Rally Evolved, nebo Evolved, to je jedno, prostě to bude vyslovovat Evolved. Jinak mohl bych natáčet i přes tady PSPčko, je to konkrétně PSPE 1004, PSP faka v pohodě. Jenom bych PSPčku něco vytknul.
A to je to. Svala chvilku ka... A... Co vám ukážu? Tak, stačíme do PSPčka. Tak, tady už PSPčko naběhlo. Ano, jasný, já to chápu. Musí naběhnout. USB. Systém. Tož to je? No to je jedno, prostě. Řeknu vám to tak. PSPčko zapnu. Což jako v pohodě, jo. Ono pojede chvilku. Zapnu hru. A hru hraju takové co 3 sekundy, protože se strašně bága. Takže přes PSPčko opravdu tlačit nebudu. Tak, točím do tabletu. Tak, super. Tady tohle je tablet. Lenovo. Prasklý display. A já natáčím přes mobil. Tady vidíte v odrazu tady. Taková čínská šunka prozatím, no. Polska. Tak, já už nevím, co k tomu nedále říct. Pokud se vám tenhle tag líbil, prosím vás, dejte like či odběr. Tohle zhlédnutí usoudím, kolik lidí to zhlédlo a bylo líní dát like či odběr, anebo prostě nechce jim to líbo. Takže toto je prozatím všechno. Prosím všechno z dnešního tagu. Pokud se vám video, jak už jsem řekl, líbil, dejte like či odběr. Komentáře prosím vás, žádné hejty, pokud se vám to nelíbilo, takže... Takže, prosím, čau.